Banány, já vás vítám u dalšího dílu, respektive 5. nebo 6. to nevím, ale řekl bych, že 5. A teďka jsem tady vypékal trochu před chvílí. Jak vidíte, nevím, jestli jste si to všimli, asi jsem vám to předtím neukazoval, ale fakt jako hodně toho zmizelo. Ze všeho dostávám RAV aluminium, takže změním na to svůj názor. A co, dám to zpět do této čestky. No a tohle nevím, ale to chci mít víckrát. Jsem hodím to železo. Jsem dal redstone, který se tam zatím drží. Teď se omlouvám, jsem si potřeboval přesednout, to jste určitě i slyšeli, bych řekl. Silverwast. Bych, že tohle bude dřív. Jo. Už to tady mám vezmu, ať už se to vypéká. Měl by mě, doufám, slyšet. Tady si peču iron. Já jsem mluvil, že moc nemluvím, ale už se mi ani moc nechce, ale přece jsem se nakonec do toho let's play pak pustil. Takže já jsem se rozhodl, že si ještě trochu toho přitěžíme tady v jeskyňce. No, nevím, jak je... To už může vytěžit, jo. Já jsem totiž, když si neměl ten diamantový krumpáč, tak jsem to nemohl těžit. Ale teďka už můžu a já koukám, že to ani není dotěžený, že tady jsem nechal v pohodě keříček. Aluminium keříček, to je škoda. Je nějaký železo, ale já bych chtěl něco to dobrýho, to vzácnějšího, ne? Tady ty železo a tyto věci. Já vím, samozřejmě bych se mohl vrátit zpátky do té rokliny, tam už něco vidím. Samozřejmě bych se mohl vrátit zpátky do té rokliny teďka a vzít si pro něco vzácnějšího. Ale to se mi moc nechce. Protože, jak vidíte, už ani skoro nekecám. Což je na jednu stranu dobře, na jednu stranu špatně. Dobře je to, že už nebudete slyšet samé debilní keci. Špatně to je to, že tady bude ticho. Jo, tady bylo to žluté. Já se pokusím nahodit nějaké téma, ale já nevím, co bych nahodil. To nejde vytěžit. Tak to nic. To až někdy jinde. Já jsem slyšel, že na to potřebuji steel. Krumpáč. Steel. Když tak, kdybych potřeboval zase nějaký pazourek, tak sem zajdu. A diamanty, to je o čem jsem se bavil v tomhle podpěku, to zvýšené spawnování těchto surovin. Vidíte, a jsem na 58 a mám tady 2 diamanty, což je poměrně dobrý, že jo. Vidíte další diamanty, to je takové... A tady bude jen jeden, podle mě, že to byla jak kdyby přípojka na ten předtím. Mimochodem, dneska je pátek a nevím, kde se vrátí rodiče, já nenatáčím, když jsou doma rodiče, protože to by bylo docela, víte, že vám tam do toho někdy vlezou. Samozřejmě, ano, mám to Gepard mi pomohl stáhnout program na stříhání videí, tak ale jsem na to moc línej, abych to sestříhal, že jo, pak to zase upravil a ještě to tam nahrál. No, vlastně to nahrávání je rychlý. Osobně to mám potvrzené, takže... Magnézium. Magnézium, to zní dobře. Určitě si pak uděláme matonku, jestli to půjde. Ne matonku, jak se... Magnézku, matonka a magnézka je to samé v podstatě. Až na tom, že magnézka obsahuje víc magnézium. Aspoň jsme nahodili nějaké zajímavé téma o magnézium. Jinak... To je nuda tady v této jeskyni, tady není nic nového. Já tady nemám co těžit. Já se asi fakt normálně vrátím tam. Tady není totiž nic na těžení, ani žádné pokračování třeba té jeskyně. Že bych někam došel a pokračoval v té jeskyni. Tady je něco, konečně. Na to jsem čekal.
Aha, tak tady jsem ten prozkoumal. Pardon, že jsem zakřikl. Nebo zakřikl. Křičel. To vám možná roztrhlo teďka uši, ale to je v pohodě, jinak můžete to sledovat dál. Takže tady jsem to neprozkoumal. Nebo prozkoumal, ale netěžil jsem to tu. Nevím proč, tak ale aspoň máme co dělat v let's play, že jo. To je další takový kopací díl, tyjo. To se dá snad většinou dobu kopání. No tak tady v podstatě nakopete toho milion. Tohle jsem přesně chtěl. To je to, co jsem potřeboval. Jo. Když se vám stane něco takového, že najednou takhle kopnete random, jako a random kopnete, že jo, a zasne se vám torčka. To taky docela často stává. A takových keříčků. Dámy a pánové, tohle je maso. Keříčky jsou dobré jak cip, oni tady dají ještě tolik. Tomu se mi nechce věřit. Ne, vážně, tolik keříčků. Jo, kdybyste se divili, co mě teďka hitlo, tak to byl ten keříček. Oni ty keříčky tohle dělají přesně. Ne, fakt. Takových keříčků mi to dalo. Tady byl keříšek. Vidíte další diamanty? To mi... To z dálky vypadá jak prase a to je pouze láva. No, tak natěžíme další suroviny. Zase tady ty obyčejné, ale já nechci, pochopte to. Chci třeba tohle, to mě zajímá. Ne tady ty obyčejné, to bych si mohl nechat tam ještě, aby ten krumpať něco vydržel, tak ale přece toho mám hodně. Bo mám hodně. Jak se tomu říká? Přece toho mám hodně, Přece mám hodně diamantů, tak to je poměrně vlastně fuk. Jak jste viděli, já jsem moc netěžil, ale jako když jednou se těžíte, tak máte za chvilku diamanty. V prvním díle byste už měli mít dávno diamanty. Normálně, jako to tak... Mně se zdá, že to je iHacks, je to takhle zvýšené spawnování. Tohoto. Ne, to ne. Fakt. Tak dlouhý. Wow, tak to bude těžení, to bude dílu o těžení. Pojmenujeme to těžbařský mód normálně. Budeme tady těžit a těžit. Ne, dělám si srandu. Nebudeme teďka těžit hodně. No vlastně budeme. Teďka budeme z chvilku pár dílů, teďka budeme těžit. A už jsem zase ukecanej. Teďka pár dílů budeme těžit. A až to natěžíme a budeme mít toho hodně, tak teprve pak začne to moje oblíbené. Začneme craftit. Začneme craftit různé věci. Vykraftíme si spoustu dobrých věcí. A když tak něco seženu třeba mimo kameru, nebo to vstříhnu, že jo. Ale já si to vždycky předem všechno připravím. Tohle nejde vytěžit, ale máme tu diamanty. Jste si mysleli, co? Štěrk. Jste si mysleli štěrk. Jste štěrk na mě myslel, ale na mě nemá, jako. Já mám ten baťoch, takže já si tady... No, poslední torčka, jo, zrovna teď. No nic, tak já se vrátím a tohle udělám mimo díl, jako to kopání, to už by bylo zase taky přece moc. To kopání je moc i na mě už. Tak nechci vlastně celý díl jenom kopat. Hele, my jsme se skoro trefili i do toho. Do naší...
Ještě vezmeme tohle, teďka jsem mluvil, že jsem chvilku mlčel, ale jen jsem tak trochu přemýšlel nad tímto, přesně jsem přemýšlel, no. Tak jako nevadí, že jo, tak tady se to takhle se jako vyřeší, že to není problém. Je to jako problém nedělá. Jestli si myslel, že mě to nějak dostane, tak mě teda nedostane. Tak jak jsem říkal, to těžení udělám mimo díl, aspoň vezmu ještě tohle, něco vypalovat. Jak jsem říkal, tohle, to byl těžařský díl a tam tohle bude vypalovací díl. A i přesto, že jsem šel znovu těžit. Budu to nazývat vypalovací díl, protože jsem převážně vypaloval. Protože ještě vlastně by se dalo říct, že vypaluju, vidíte, tady jsem peč iron, který už si dopekl skoro. Tady zase nechám něco rozdrtit, třeba aluminium. Drtí se to. Jo, drtí. Tady si vezmu kupr a tady došla energie. To je špatný, protože mě už taky přece dochází ten redstone. Aha, ne, tak já nedochází, já mám u sebe další. Z těžby mám u sebe další. Tak je to v pohodě. Silver ingoty tady nemám. Viděl jsem, že mi tam už trochu upadal macerátor. Tak. Tohle si vezmeme, tohle necháme vypéct. Tady tohle si taky vezmeme, to hodíme. Tohle. Tady do tohoto hodíme. Co tam dáme? Tohle. To se mi líbí, ten lingot. Vyházíme tohle. Tady se dopekl určitě ten iron, co jak říkám, dopekl. Takže tady hodíme něco jiného. Já si možná udělám ještě jednu electric furnace. Haha, ten mithril ingot, nebo co to je, se je pěkný, je, kámo. Nevím, proč říkám furt to kámo, ale to je jedno. Tady jsou 3 diamanty. To přestěhuju se. Jo, 15 diamantů. Tak to, co ten na krumpeš klidně rozbije. Už se mi toto zase začíná hemžit, já nevím, co to mám. Dáme tam deep. Přece jen ten, sice ho máme, tak ale co neděláte. Máme pouhých už 50 sekund, tak přece jen jak vidíte, to díl byl nakonec trochu jen o tom vypalování, že? Jsem říkal, ještě tady hodím tohle, já tady všude vypaluju, protože nevíte nikdy, kde se to nehodí a kde se to hodí, to vypalovat. Co tam hodíme? Hodíme tam zin. Ten je pěkný. Já jsem tam neměl dávat ten kupr, to bude strašně nadlouho. Máme ještě hodně uhlí, taky docela. Jak jsem říkal, ten kupr tam bude nadlouho zavazat. Tohle vyhodíme, tohle. To magnézium, to by mě zajímalo, co se s něj dělá, tohle vyhodím. Ještě uránium vyhodím. To je lepší. Tady mám ještě nějaký tin a lít. Tak, teď jste mohli slyšet moji minutku. Takže já se s vámi pro tento díl loučím a uvidíme se u dalšího dílu, myslím, že u 6. řekl bych. Takže banán.